Ahoj, já jsem Alex. Uh, studuju aktuálně, ve volném čase se věnuju sportům, různým nejvíc týmovým sportům, vyrábím ze dřeva a rád se učím novým věcem, třeba teď se učím žonglovat. Můj coming out je hodně dlouhý příběh, ten vnitřní byl asi v 16, hned jsem se svěřil dvou nejbližším kamarádům, kteří mě podpořovali, ale pořád jsem se bál nějak s tím vít na povrch, jako třeba ve škole, v týmu a doma. A vlastně asi po půl roce, kdy už jsem jakž takž používal ty zájmena, ale vlastně z toho nikdo nevšímal, protože jenom jsem hltal poslední písmeno. Takže nikdo nevěděl, jestli to jako mluvím v mužském rodě, nebo jenom v ženském, nebo co to je. Tak jsem se nejdřív vyautoval v týmu, kde to vzali úplně v pohodě. Pak doma a pak jsem přišel i do školy a měl jsem podporu ze všech stran, za což jsem strašně rád. Do poradny jsem se zapojil kvůli tomu, že vím, jak podstatný pro mě bylo, když jsem mohl s někým mluvit v mužském rodě a vlastně jenom vypustit ze mě všechny ty pocity, které jsem kolem toho měl a chtěl bych pomáhat těm ostatním, kteří potřebují vlastně tuhle podporu teď.